obdélníkový repráček, výjimutej z telefonu značky Prestigio Multiphone PAP 5501. Takovouhle hrbolatou membránu má. Je velmi zajímavý. A je vyjmutý z toho mobilu, který se mi bohužel rozbil v kapse. A vypadá takhle ten mobil. Tadyhle miniatur mikrofon. Megapixely fotoaparát zadní, jenom HD videa, tadyhle LED dioda, přední fotoaparát má pouze 0,3 megapixel, notifikační dioda, to je vše, a tadyhle baterka, nic víc. A tady od tady toho rámu je vyndaný, tadyhle je od NFC, připojení kabely od fotoaparátu a další takových komponentů a dalších anten. Tadyhle odsud byl vyndaný ten repráček. Prestigio už nikdy. Prestigia Multiphone byl jako dobrý, ale když se rozbije, tak nelze vyměnit displej, což je dost škoda.